Čau Hradečáci, jsme pod lízátky a to rozhodně není náhoda, protože kde jinde odstartovat náš nový pořad Za horizontem, než právě tady v Malšovické aréně. Pravidelně vám začneme servírovat dávku podcastů, soukromí našich hráčů, vyrazíme vždycky k ním domů a jako na třetí místo pojedeme na Hradecký polygon a tam věřte, že si užijeme dost zábavy s naší klubovou fábií. Bude to o vůni spálených pneumatik, benzínu a hlavně pořádná dávka adrenalinu. Možná si říkáte, že se s fábkou nedá užít úplná sranda, tak to se hodně pletete. A i o tom se v dnešním díle přesvědčíme. Tak připoutat a odjíždíme! Maják v útoku FC Hradec Králové a dlouhodobě jeden z nejvytíženějších hráčů sestavy. Naším dnešním hostem a rozhovorů na Votrok TV je Dan Vašulín. Ahoj, Dané. Ahoj, děkuju za pozvání. Ty máš jako dlouhodobě v Hradci pevnou pozici v útoku, byť se hráči kolem tebe mění, přicházejí noví konkurenti. Čím si to vysvětluješ? Tak je to asi nějakou důvěru těch trenérů, co tady, no, snažím se prostě na tréninku splácet nějakou jako, jak bych to řekl, prostě snažím se i ty tréninky a v těch zápasech splácet nějakou důvěru za to, že mě tam staví na to hřiště. Takže na tohle já tady vůbec jako nemůžu stěžovat, že bych neměl nějakou vytíženost nebo že bych hrál prostě málo. Samozřejmě každý v té kariéře prostě nevydrží jako furt rád od začátku, že jo, taky potřebuje člověk nějaký třeba i volnější zápasy, když to je hodně jako těch zápasů v tom týdnu. Teď máš pod sebou dva mazáky, vlastně Láďu Krejčího, Vaška Pilaře. V čem to je pro tebe? Je to pro tebe speciální, že tam máš dva hráče s reprezentačními zkušenostmi, kteří mají prostě zkušenosti ze zahraničí, hráli pod daleko vyhlasnějšími útočníky? Tak pro mě to je poprvé, že jo, v kariéře, že bych takhle se potkal na hřišti vlastně v jednom týmu s hráčima, který vlastně hráli italskou sérii a vlastně Bundesligu, že jo, takže pro mě to je taky, že jo, něco nového vidím, jak oni jak se chovají, jaký to jsou profesionálové, že jo, a na tom hřišti mají úplně jako jiný pohled na ten fotbal, protože taky zažili nějakou tu mnohem větší úroveň, že jo, než když to řeknu tu českou ligu, že jo, takže snažím se taky navnímávat nějaký pojmy a samozřejmě zvykáme se, známe se, že jo, 2 měsíce, 3 měsíce, já osobně jsem ani Pilku, ani Krejdu jako neznal, že jo, takže se známe krátkou dobu a na tom hřišti se nějak furt poznáváme. No, na goly čekáš, ale když už se trefíš, tak to často stojí za to, že vlastně třeba proti Liberci na podzim si dal gol patou, proti Budějovicím ve své první proligové sezóně si dal gol patičkou, krásný. A jsou tohle řešení, které ty nějak trénuješ a ke kterým ti právě i ten tvůj somatotyp, o kterým jsi mluvil, pomáhá? Mně tohleto zakončení občas na tréninku je trošku vyčítáno, že ne vždycky to samozřejmě vyjde, ale je to spíš takový intuitivní, že mě to napadne ve finále z ničeho nic, že jinak se to ani ve finále jako zakončit nedá, třeba ten gol s Libercem, tak to se už ani jinak zakončit nedalo, takže spíš to jako intuitivní, ale na tréninku to občas zkouším. Jseš starostlivý táta, vím o tobě, že rád vaříš. Staráš se takhle o rodinu, jakože jí vyváříš? Starám, mě není nic cizího, já prostě snažím se, vím, že to je náročný pro přítelkyni, tak se snažím se vším pomáhat, nejsem ten typ, který jako přijde domů a po práci, když to řeknu, mám po fotbale, lehne si a nic ho nezajímá, tak já se snažím jako veškerý volný čas, co mám, tak se snažím vyplnit tím, že jsem s nima doma nebo si podniknu nějaký výlet a samozřejmě strašně rád vařím, že jo, takže malýmu samozřejmě ještě vyvářet se úplně nedá, že jo, ale jo, nemám s tím problém, když mám na to čas a musím teda na to mít i chuť, protože většinou, když přítelkyně říká, že já když něco vařím, takže to není jako, nejsou, když to řeknu, šunkofleky, takže je to většinou nějakou jako delší dobu, takže nějaké jako, nějaký lepší jídlo, takže musím na to mít chuť a taky mě čas a energii, že jo, po tom fotbale, takže ale jo, jsem můj taťka je vlastně kuchař, že jo, takže jsem to asi tak nějak trošku zdědil. Tak ať ti dál chutná, ať tady hradeckým fanouškům servíruješ pochoutky, co nejde. To je pro mě největší radost. Tak.
Děkuji za rozhovor, ať se daří. Děkuji. Ahoj. A s vámi se loučíme a těšíme se na viděnou u dalších dílů rozhovoru na Otrok TV. Teďka tady máme lifestyleové okénko. Snad se Vašek Pilař neurazí, když řeknu, že na hřišti bývá většinou vždycky vzrůstem jeden z nejmenších. Zároveň ale v dresu Hradce Králové bývá vždycky na hřišti jeden z nejvýraznějších. Jak to má ale doma? Chodí s košem? Pere? Na kolik stupňů? Na 30? Na 40? A co myčka? Zapíná ji a vyklízí ji. A kdy mají narozeniny jeho děti? Pamatuje si to? Jdeme to zjistit? Jdeme totiž na návštěvu k Pilařům. Tak pojďte se mnou. Pilka je bezesporu ikona hradeckého fotbalu. Právě k němu si našel cestu už v útlém věku. S fotbalem začínal v Převýšově skoro před 30 lety. Rodinu Pilařů jsme zastihli ještě v jejich hradeckém bytě. Právě letos by se měli přestěhovat do vysněného domečku. Ano, ahoj. Počítám s váma, pojďte dál. Díky, Vašku. Ahoj, čau. Pojďte dál. S manželkou Kristýnou jsou spolu od roku 2012 a mají dva syny, Jakuba a Matěje. Mimochodem, ví Vašek, kdy mají jeho kluci narozeniny? 21.4. má Jakub a Matěj má 2. nebo 3. listopadu. 2. listopadu. Sedí to, ví to. Schválně, vybavíte si ještě svoje první rande? To bylo tak jako v noci, když je přijížděl vlastně z Plzně z nějakého zápasu. Měl takovou lesklou bundu, já jsem přišla v teplákách, protože mě tvrdil, že přijde taky v teplákách, ne, tak ten byl vyfiknutý, on jel asi na 7 kilometrů daleko. No, moc jako velký zájem u mě teda nevyvolal. On moc nemluvil. A jako tak jako mně přišlo, že se mi styděl, on vždycky říká, že za 20 minut řekl jenom ahoj a ahoj. Do dneška říkám, proč jsi mě v tom davu, v tom množství v těch frontách vybral. Takže jsem vlastně asi z těch 200 zpráv, co měl, nechtěla jediná kabelky Horridoli Černý les a že jsem mu jenom popřála, ať se mu daří v kariéře, takže toho zaujalo asi. Jak už jsem zmínil, zajímalo by mě, jak je to s chodem domácnosti. Co všechno Vašek dělá? Když jsem byl sám a staral jsem se o sebe, tak jsem si prála. A žehlil, no. Žehlení nemám rád, ani míčku nemám rád. My to máme rozdělený tak, že veškerá domácnost, vaření, úklid, práce a děti jsou mojí povinností a Václav se soustředí pouze na fotbal. Já si myslím, že by měl mít klid, pohodu, proto i třeba spí sám, aby měl... Mám svůj pokojíček. Ano, slyšeli jste dobře. Václav má skutečně doma svůj pokojíček, kam nikdo jiný než on sám nemůže. Takže když potřebuji mít klid, což je jako často, třeba takhle, když přijdu po tréninku, tak mám svůj pokojíček na odpočinek, už to řešíme i v kabině, kluci se tomu smějou, říkají, ty to máš štěstí s těma dvouma dětma, ale říkají, ale vlastně ten tvůj pokojíček. Vašek si během své kariéry ale stihl sáhnout i na dno. Měl několik zranění a to největší se pojilo s kolenem, které bylo natolik vážné a dlouhodobé, že byl před lety možná i kousek od ukončení kariéry. Nejhorší můj moment byl, když jsem právě jel z toho Augsburku, z té nemocnice od toho doktora Beniša a on mi vlastně řekl, že to nevidí moc dobře, tak to jsem byl úplně na dně, jak říkala manželka. A pak jsem vlastně přijel na klub, tam jsme to pořád nějakým způsobem zkoušeli, ale bylo to často trénink, po tréninku napuchlý koleno, týden nic, zase znova zpátky. A najednou pak nějak to koleno se časem potřebalo čas a umoudřilo se. A pak si pamatuju, že už to vypadalo, že Plzeň mě jako nebude chtít a tohle. A pak Pavel Horvát mě nasadil do nějakého zápasu a říká na 30 minut, prostě buď to vydrží nebo ne. A pak jsem měl takový nějaký režim, že jsem třeba po zápase netrénoval 3 dny, pak jsem zase trénoval, pak jsem šel do zápasu, taky mi nebylo z toho dobře, protože ty kluci trénovali každý den a bylo to tak jako vůči ním nespravedlivý, ale takovýhlema postupnýma krůčkama jsem se dostal až tam, že třeba jsem sice netrénoval všechno, ale mohl jsem i hrát. Nikdo si to nedovede představit, protože tam se jakoby lámal chleba jít do angažmá, který bylo snový v zahraničí, ještě ve Španělsku, který my absolutně jako milujeme. A najednou přišlo to, že vlastně mu doktor řekl, že fotbal bude hrát maximálně 3. ligu a ještě bez tréninku. Otáčeli jsme se třeba, nevím, každý
4 týdny, 2 týdny, nevím, jak to bylo už, do Augsburku na injekci. Já jsem ho vozila tam, hnedka zpátky po injekci. Pořád magnetický rezonance a bylo to takový začarovaný kruh, těžký to bylo. Posílilo nás to strašně moc, jo, ten člověk potom si zpětně až uvědomí, až třeba fakt s ohlédnutím 5 let, za co si toho druhýho váží. Celá rodina Pilařů bezesporu žije fotbalem. No a jak to zatím vypadá, oba synové půjdou v tatínkových stopách. Hradečáci, teď jsme doslova a do písmene za horizontem. Na polygon v Hradci Králové na letišti jsme poprvé přivezli naší klubovou fáby, kterou už pěkně z ostra za moment proženeme zdejšíma zatáčkama. No a koho jako prvního usadit za náš závodnický kokpit, než frajera, který ho v motosportu v Česku zná celá republika a zná ho dokonce i celý svět. O koho se jedná, teďka neprozradíme. Jednou ale ano a budete koukat. Tak buďte ready. Tak 3, 2, 1, jedem! A tady se začne lámat chleba. Hele, poprvé první zatáčka. To je ta dlouhá táhla. Tam to bylo ráno hrozně mokrý. Tam to už ale teďka se vyschlo. Teďka takový to mírný esíčko. Tam lehce na tu hranu asfaltu. Naspátek sem k nám dlouhá rovinka. A tady, hele, na brzdy. A tam vzadu to je na rukáv. Schválně jestli teďka. 180 naspátek. A teď za mě jako ta nejatraktivnější část. Rychle nahoru přes horizont. A do cíle, ty vole, hele. Už má přes minutu a hop. Tak jste to sami viděli. 1.599, ten frajer letí jako vítr. Jde to vůbec překonat? Pokud neměl zataženou ruční brzdu, třeba alespoň na druhý zoubek, tak si myslím, že je to nereálný. Já se k tomu času budu chtít aspoň přiblížit. Sedám do naší závodnické fábie a jdu na to. Držte palce. Jo. Hele, tak vzadu všechno v pořádku, můžeme jet. Pojďme se na to podívat. A pojď mi, vole, dvojčička. Ty kráso, tak pojď, hele. Dobré, trošku jsem to tam asi povoral, ale nevadí. Kolik? Tam vzadu jsem to tam trošku povoral, ty vole. Tam jsem udělal řádeček na brambory. 1.797. Tam vzadu, kdybyste si chtěli jako zasadit brambory, je možnost po tom, co jsem tam projel. Já jsem to totiž viděl, že tam projel náš smyk. Řekl jsem si, tak já to tam taky vezmu a neměl jsem to dělat možná. No tak jste to sami viděli, náš tajný závodník to zajel za 1 minutu 5 sekund a 99 setin a nastavil tak laťku, která se bude hodně těžko překonávat. Já jsem se snažil, co mi nohy a ruce stačily a nakonec je z toho 1 minuta 7 sekund a 97 setin.
První ostré kilometry za horizontem jsou za námi. I s kombíkovou Fabii s litrovým motorem se dá užít kupa legrace. Bylo to o adrenalinu, o spálených pneumatikách, o vůni benzínu a o tomhle všem to bude taky příště. Za horizontem číslo 2 se brzy vrátí a koho tentokrát posadíme do našeho závodnického kokpitu, my už víme a vy se nechte překvapit. Do té doby čau, Hradečáci!